Rytíř Ryzák Jednoho dne po snídani, když začínalo hřát slunce, uviděli jsme spoza mříží na protějším konci náměstí jezdce na krásném peruánském pasu. Kolem krku šátek zvlněný větrem, na sobě kožešinový plášť z hedvábně lesklé ovčí vlny a po bocích napěchované brašny, jak pobízí ostruhami k domu. Poznali jsme ho byl to starší bratr, který se po letech vracel k nám. Vyběhli jsme opřekot ven a volali. Roberto, Roberto! Cestovatel věl na dlážděný dvůr, kde se pnuli mučenky a povínice po sloupech jako žíly na rukou a seskočil mezi nás. Jakou radost jen měla maminka. Dotýkala se jej, hladila jeho osmahlou kůži, připadal ji ze stárlí posmutnělý, hubený. V ještě zaprášeném oděvu procházel Roberto světnicemi a my všude s ním. Pak zamířil do svého pokoje, pokračoval do jídelny, prohlížel si předměty, které jsme za jeho nepřítomnosti koupili a vešel do zahrady. A fíkovník řekl. Zarmouceně hledal strom, jehož jádro sám zasadil, než odjel. Všichni jsme se zasmáli. Vždyť pod ním stojíš. Strom mezi tím vyrostl a ladně se houpal v přímořské bríze. Bratr si jej osahal, opatrně odhrnul listy, které mu halily tvář a vrátili jsme se do jídelny. Na stole ležela přeplněná brašna a Roberto z ní vyjímal jednu po druhé věci, které nám každému přivezl. Co úžasného to všechno bylo! kde všude cestoval. Čerstvé bílé síry, zabalené do ječmené slámy z kuberady v Humaji. Turecký met s kokosem, oříšky a rašídy s mandlemi. Fazole v nálevu, v kulatých nádobkách, stykve z kraje Činča Bacha, na nich švireté obdelníčky naznačovaly víčko. Piškoty z vaječného žloutku a bramborového škrobu v papírových krabičkách lehké, hebké, žluté a sladké. Kamenné figurky svatých z horalského trhu v Huamanze. Krabičky s mléčným karamelem, plněné taštičky a červeno-bílý kohoutí hřeben. Všichni jsme dostávali dárky a když nám je předával, říkal pro maminku, pro Rózu, pro Jesus, pro Ektora. A pro tatínka? Zeptali jsme se, když domluvil nic. Cože, tatínkovi nic. Náš milovaný se usmál, zavolal sluhu a řekl mu. Ryzáka. V zápětí se sluha vrátil z klecí a z ní vyndal kohouta, který si konečně svobodně protáhl unavené údy, zatřepal křídly a pronikavě zapípal. Kikiriký! Tatínkovi, řekl můj bratr. A tak vstoupil k nám do domu důvěrný přítel našeho již skončeného dětství, k němuž se váže příběh hodný vyprávění a jehož památka se dosud nad naším domovem nese jako okřídlený i pochmurný stín. Rytíř Ryzák Pisko se zvesela propouzelo. Jak uvadaly noční stíny ve vlahém svítání a radostně se budil den, Slýchali jsme mamenčiny kroky v jídelně, když vařila tatínkovi kávu. Chystal se do kanceláře, maminka budila služebnici, domovní dveře skřípaly na rezivých pantech, ozývalo se kokrhání kohouta, kterému hned odpovídali všichni ostatní v okolí. Slyšet bylo hučení moře a cítit svěže strána. Čistou radost života. Potom chodila maminka za námi, nechávala nás v kleče na posteli se modlit. To bylo ještě v bílých nočních košilích. Na to nás oblékala a když nás nakonec i učesala, ohlašoval se už zdály svým hlasem pekař. Přijížděl ke dveřím a zdravil. Byl to milý, hodný stařík a podle toho, co maminka říkala, jezdil už spoustu let každý den v tutéž hodinu s ještě teploučkým a lahodným chlebem, sedě na oslu za dvěma velikými koši z kůže, plnými různých druhů pečiva. Kulatých pecnů, bílého francouzského, sádlového i koblich. Maminka z toho vybírala, co si koupíme. A moje sestra Chezů to vkládala do košíku. Tatínek pak odcházel a my jsme nechávali nákup na jídelním stole, který byl prostřen ubrusem z lesklé plachtoviny a chodili dát zvířatům. Brali jsme klasy s natisnanými zrny, loupali je do košíku a vycházeli na dvůr, kde všude kolem byla zvířata. Holuby poletovaly, klovali se v boji o zrní se slepicemi a mezi nimi se proplétali králíci po střídmém krmení se zvířata zhlukovala kolem nás. Až za námi chodila koza a hlavou se nám otírala o nohy, pípala kuřátka, opatrně se k nám stahovali bílí králíci se svýma dlouhýma ušima, kulatýma třpitivýma očima a čumáčkem domýšlivých holek. Sotva vylíhnuté kachničky, zbarvené jako žloutek, se rochněly v kaluži, ze svého kouta kokrhal ryzák. Páv, jako vždycky hrdý, spupný a nepříjemný, dělal, že námi pohrdá. Zatímco kachny, jež se kolébaly, jak tlusté báby, polohlasem komentovali nepříliš zdvořilé chování toho nafoukance. Toho dne, když jsme tak pozorovali ta mlčenlivá zvířata, utekl ze dvora naháč, neopeřený kohoutek, jenž se podobal 16-letým hochům hubeným a věčně nedojezeným. Avšak navíc byl naháč hádavý a hlučný. A tehdy, zatímco byl na dvoře klid a ostatní se krmili skromným přídělem zrna, on, jak tak šel na lepší, vyskočil na stůl výdelně a rozbil několik kousků našeho nepočetného nádobí. Při obědě jsme to chtěli zamlčet, ale když se tatínek o té lumpárně dozvěděl, řekl rozvážně – v neděli ho sníme. Žadonivě a uplakaně ho bránil můj starší bratr Anfilokio, jeho majitel. Říkal, že takový kohoutek bude dělat krásná mláďata. Dodal, že od doby, kdy je u nás ryzák, se všichni na naháče dívají z vrchu. Přitom dřív byl právě on nadějí dvora a jediným, který tu zastupoval šlechtu a čistou krev. Proč nezabijete, tázal se na obranu kohoutka. Kachny, které jedině špiní vodu. Kozlíka, co posledně rozmáčkl kuře. Nebo prase, které všechno leda zablátí a umí jenom žrát a pištět. Nebo holuby, kteří nosí smůlu. Padaly argumenty. Kozlík je krásné zvíře. Má měkkou srst, je veselý, příjemný, činorodý, rohy mu sotvaraší, navíc není dokázáno, že kuře zašlápl on. Buclaté prase bydlí v domě od malička. A holuby svý křídel jsou muzikanti. Sedají na římsu a polohlasem konverzují, staví s láskou a pečlivě hnízda a loupají kukuřičná zrna z klasu, aby jimi nakrmili ptáčata. Chudák naháč byl odsouzen. Mí bratři žádali pro něj milost ale natropená škoda byla velká a nešťastník měl jen jednoho obhájce, mého bratra a svého pána, málo vlivného. Ten, když pochopil, že obhajoba je ztracena a slyšení u konce, neboť už se jali krájet meloun, sklonil hlavu. Dvě veliké slzy ukáply na talíř jako oběť a v krku mu uvízl vzlik. Všichni jsme mlčeli. Maminka vstala, Přistoupila k němu, dala mu pusu na čelo a řekla. Neplač, nesníme ho. Kdo odjíždí z piska od bezejméného, letkem zaprášeného a ospalého náměstí nedaleko nádraží a dá se po kaledel kastilo, jež se táhne na jich, ocitne se na prostranství, na němž o velikonoční neděli pálívali jedáše, opuštěném plácku, kde se v písku zelenají trsy slézu lesního. Na západní straně na místo domů rozprostírá svůj zelený plášť moře. Jeho špěnatká složité výšivky, když líbá vlhký břeh. Končí tam přístav a dálky hů podél moře sede úzkou pískovou cestou, po pravé ruce voda a po levé uzoučký pás země, tu úrodné, tu jalové, ale vždy nerovné, a za ním se na straně východní rozkládá poušť, do níž vedou průchody hlídané po krátkých úsecích, jako strážnými tu a tam zakrslou palmou, nějakým statným i skrčeným fíkovníkem a vždy košatými a křehkými pomíšenkami. Po zemi se vlní štíří tráva, zamlada zelená a šťavnatá, křehká v nejlepších dnech a ve stáří ruměná jako bíčí krev. Na obzoru v poušti se jako strachem z její zamlklé vyprahlosti srocují do skupinek palmy, stejně jako to dělají poutníci, když ji křižují a lidé v ohrožení. Jdeme-li dál, rozpoznáme na pobřeží v neostré a rozkmitané přímořsky rozostřené dály svatého Ondřeje Rybářů, vesnici obyčejných lidí s chatrčemi, jak tak trčí mezi hlučným břehem a netečnou pouští. Tam se palmy množí a fíkovníky zastěňují domovy, pokojně a vlaze. Jakoby neplatilo, že je náš pán proklel, či snad lhůta jejich prokletí vypršela, nebo dost již trestu odpikal zrádce, jehož skrýval ve větvích, a všechny květy znovu dávají plody, které při zrání praskají. V té zvláštní vsi, v nevyspytatelné rovině, Stojí boudy z křehkých stvolů a lehkých rohoží za palmami, jež dozorují bráně a v měkkém písku leží čistý a lesklý rybářský člun. Spí tam se složenými plachtami a roztaženými vesly, jež dřímají jako uvolněné paže a mezi nimi v mlčenlivé a symbolické důstojnosti spočívá úzké kormidlo. Vedle něj dýně, jejíž pomocí se vylévá voda a lana stočená jako spící hadi. Obřadně zakrývá loďku jako krajkový přehos rybářská síť, vroubená třepením z lehoučkého korku. V poledních hodinách, kdy vzduch ve stínu zve spánku, tká starý rybář u lodě síť. Jeho hrubé prsty svazují lněné vlákno, do nějž se má zaplést překvapená ryba. Stará paní se škrabuje jeden ze stříbřitých hřbetů, jež v předvečer přivezla loď. Na slunce jako jiskry skáčou šupiny a mezi odpadem čení chápes. Vedle v ohradě, tvořené obrovskými velrybými kostmi, lezou nahé děti na zamyšleného osla nebo se opalují na břehu, zatímco nejsilnější kluk pod přístřežkem z větví čistí veslo, čilá holčička přirozenými pohyby tahá vodu ze studánky a veselí rackové obletují chudé obydlí a podivně skřehotají. U člunu spí muž moře. Statný mladý člověk, a nechává se opájet teplým vánkem a vlažným vyzařováním písku, spí sladkým spánkem spravedlivých. Má krátké kalhoty, svalnatá skřížená lítka a v jeho tvrdých chodidlech s kulatými prsty se jako šupiny ztrácejí droboučké nechty. Tváři osmahlá sluncem a větrem, pootevřená ústa vypouští klidný dech a silná holá hruď, se pravidelně zdvíhá rytmem, jímž je sám život, tím nejpravidelnějším, jaký zná boží svět. Ulice mi nechodí v poledne lidé a nic neruší klid té vsi. Jejíž obyvatelstvo není početnější než datle na jejich dvaceti palmách. Kostel ani farář tam za mých časů nebyl. Lidé ze svatého Ondřeje Rybářů chodili o nedělích za svítání s osly naloženými čerstvě nalovenými smuhami do přístavu, kde v kapličce ctili Boha. Dobří lidé sladkých tváří a klidného pohledu, mírní a prostí, indiáni se vším všudy, vzdálení, ale nespochybnitelní potomci synů slunce. Chodili všude pěšky jako za šťastného věku inků. Kráčeli ve veliké karavaně pobřežím, aby došli do chrámu a věštírny dobrého pačakámaka s oběťmi v cestovním vaku. Otázkou na paměti a vírou v prostém duchu. Nikdy žádný spor neposkvrnil jejich čisté letopisy. Byli mravní a zdrženliví, rty manžela líbali jen rty manželky. A láska ten nevyčerpatelný zdroj nenávisti a proklínání, byla mezi nimi tak samozřejmá a pokojná, jako voda v jejich studních. Ze silných otců se bezporodních bab rodili stepilí mládenci, na jejichž údech dělala kůže hrubé vrázky, mořské ovzduší plnilo jejich plíce a vyrůstali na hřejivém písku pod mocným sluncem. Učili se vyrážet na moře, a ovládat rybářské čluny, na nichž si ponoření do vln osvojovali zacházení s jejich běsněním. Svalnatí, bezúhonní a hodní junáci trávili mládí, než je kněz v pisku spojil v páry. V nichž budovali nová hnízda, pořizovali si osly a vrhali se do šťastného života, zatímco stoletým želvám z otcovského domu dál lhostejně plynuly hodiny když unaveně a pesimisticky filozofovali, hleděli uplakanýma očima z pláže na moře, do nějž se nehodlají nikdy vrátit. A za každodenního soumraku plakali a plakali. Ale jak slunce zapadalo, zasouvali hlavu za mnoho stěn krunýře a nechávali zase dál plynout život plný zkušeností, ač bez víry, hořekovali nad věčným zlem a byli nečinné, nehybné, neplodné a sami. Postava elegantní, štíhla, svalnatá a strohá. Červená hlava ostrých kontur jako na krku vysokého šlechtice, galantního, spravedlivého a uvážlivého. Na rudlé mandle, tenký hřebínek ohnivé barvy, živé, kulaté oči, pohled dravý, ale smířlivý, zobák tvrdý a zahrocený. Ocas tvořil oblouk lesklých per, tělo kaštanového odstínu, vykroužené do smělé a tvrdé hrudi. Silné běháky chráněné ostruhami a pokryté šupinkami se podobaly nohám středověkého rytíře ve zbroji. Jednoho odpoledne, brzy po obědě, nám tatínek sdělil tu závažnou zprávu. Přistoupil na sásku na kohoutí zápas ve svatém Ondřej ve svátek 28. července nedalo se jinak. Řekli mu, že Rizák, jenž požíval větší vážnosti než starosta, není čistokrevný kohout. Tatínek se urazil. Vedli se řeči a uzavírali sásky. Přijal Za měsíc se Rizák střetne s ohnivákem, slavným kohoutem, šampionem mnoha význačných zápasů, podobně jako ten náš. My jsme zprávu přijali velmi bolestně. Ryzák měl jít do souboje, bojovat na život a na smrt s kohoutem, který je silnější a mladší. Byl u nás už třetím rokem, stárl s tím, jak my jsme rostli. K čemu takovou krutost, že ho ještě necháme zápasit? Nadešel ten strašný den. Všichni u nás byli smutní. Jakýsi člověk chodil šest dní po sobě ryzáka trénovat. Nám už ani nedovolovali se na něho podívat. Do poledne 28. července přišel trenér zase a z truhly plné vaty vytáhl ocelový půlkruh s několika krátkými řemínky. To byl břit, meč vojáka. Před tatínkem ho ten člověk vyčistil a prstem oskoušel. Za chvilku ve vší tragické tichosti popadly kohouta. Ten muž si ho vzal do náruče jako dítě. Jeden sluha nesl želízko a moji dva bratři ho doprovázeli. Taková ukrutnost, řekla maminka. Sestry plakaly a než odešly, řekla mi tajně Jezus, ta nejmenší. Poslyš, běž s ním, dávej na něho pozor, na chudáčka. Zdvihla ruku k očím, rozplakala se a já jsem nakvap vyběhl a musel běžet několik ulic, než jsem je dostihl. Dorazili jsme do svatého Ondřeje. Vesnice byla ve svátečním. Peruánské vlajky se třepaly nad domy v ten den vlasti, jejíž tam uměli náležitě slavit kohoutím turnajem, na který se vždy scházeli všichni statkáři a bohatí muži z doliny. V krámcích do nichž se vcházelo pod klenbou z vrbového proutí, ozdobenou závěsy s rozvernými sklíčky, prodávali kukuřičnou čiču, plněné chleby a čerstvé ryby, pečené na uhlíkách a máčené v octu z cibulí. Tlačili se tam upovídaní lidé ve svých nejlepších šatech. Muži moře se předváděli v nových krátkých košilích s vodorovným červenobílým pruhováním, orbincových sombrérech, konopných botách a s šátky na úzel kolem krku. Zamířili jsme k zápasišti. Do arény se vstupovalo pod zaoblenými větvemi košatého fíkovníku. Tatínek, obklopen několika přáteli, zaujal své místo. Vpředu stál rozhodčí a vpravo majitel reka ohniváka. Ozval se zvonek. Lidé se usadili a začala slavnost. Z protilehlých stanovišť vykročili dva muži, každý s kohoutem v rukou, s týmž posunkem je vhodili do arény břity se blištěly, sokové slabých postav na sebe zírali, jeden zakokrhal. Druhý zlostně odpověděl a skočil do prostřed kruhu. Upřeně se na sebe podívali, protáhli krk, naježili pera a vrhli se na sebe. Zahučela křídla, odletovala pera, dav křičel a za několik vteřin lítého boje jeden kohout prohrál. Jeho hlavička ostrého tvaru a rudé barvy padla na zem a ozval se rozhodčí. Položil zobák, pánové. Vítěz zamával křídly. Rozohněné publikum zatleskalo a oba zkrvavení kohouti byly vyneseni z kruhu. První zápas byl u konce. Teď přišel na řadu náš, rytíř Ryzák. Vzrušená nejistota se nesla kruhem ohnivák a ryzák. Sázím sto solů. Zacinkal rozhodcovský zvonek a já se začal třást. Uprostřed obecného očekávání vystoupili oba muži, každý se svým kohoutem. Nastalo hluboké ticho. Vypustili oba protivníky. Náš ryzák byl oproti soupeři starý a neduživý kohout. Všichni sázeli na jeho nepřítele jako předzvěst, že náš umře. Ne, že by žádný příznivec nehlásil vítězství Ryzáka, ale většina sázek byla ve prospěch druhého. Jakmile se Ryzák dostal na tělo k nepříteli, začal vyrážet, mával křídly a hromově kokrhal. Druhý, který v skutku vypadal jako vybraný kus ušlechtilé krve a původu, dělal naduté pózy, jako by byl člověkem. Pohlížel na našeho kohouta pohrdavě a prsil se, jakože aréna je jeho rozdmíchali se vášně soupeřů. Postavili se do středu, napřímili naježené krky a začali se oťukávat zobáky. První výpad provedl ohnivák. Rozhořel se boj. Lidi stichle sledovali nevýdanou bitvu a já se modl k panence Marii, aby náš starý hrdina vyvázl životem. Byl se podle všech zvyků zkušeného bojovníka, pamětliv neblahého umění války. Dbal, aby jeho ozbrojené nohy zasahovaly hruď nepřítele. Nikdy protivníka nekloval, protože něco takového je zbabělost. Kdežto sok chvastonsky a pošetile chtěl všechno zvládnout ranami křídel a zobákem. Udýchaně se na chvíli zastavili. Ryzákovi tekl po noze pramínek krve. Byl raněn, ale zdálo se, že si bolest neuvědomuje. Padly nové sásky na ohniváka a lidé už začínali gratulovat majiteli toho zbabělce. Při novém výpadu Rizák zakokrhal, vzpomněl si na své nejlepší časy a zautočil tak zuřivě, že jednou ranou soka srazil. Ten vstal a krutý nerozhodný boj pokračoval. Nakonec pod tvrdou ranou padl ryzák a supěl. Výborně, výborně ohniváku, křičeli jeho příznivci a mysleli, že zápas končí avšak rozhočí soustředěný na všechny okolnosti boje a věren pravidlům řekl. Ještě nepoložil zobák, pánové. A skutečně, ryzák vstal. Jeho nepřítel se přiblížil, jako by ho jen postojem chtěl definitivně potupit. Na to se vzdor bolestem padlého bojovníka probudila v Ryzákovi všechna kuráž kaukackých kohoutů. Jako raněný voják se vzpřímil a zautočil zpředu a definitivně naprotivníka a jedním bodnutím ho na místě usmrtil. Ryzák, jenž ztratil hodně krve, se svalil, sotva ohnivák položil zobák. Zápas skončil vítězně a arénou se nesl nekonečný křik. Tatínkovi blahopřáli k vítězství a protože to byl nejzajímavější zápas dne, odcházeli za zvuků nadšeného volání. Ať žije ryzák! Já s bratry jsme ho dostali na starost. Nesli jsme ho domů tou nerovnou cestou kolem pobřeží a kropili pálenkou křídla omdlévajícího vítěze. Dva dny byl kohout předmětem veškeré možné péče. Sestra Jezus a já jsme mu dávali kukuřici, vkládali jsme mu ji do zobáku, ale chudák ji nemohl spolknout, ani vstát nemohl. V domě panoval veliký smutek. Druhý den, když jsme po škole se sestrou přišli k němu, našli jsme ho tak skleslého, že jsme se rozplakali. Nosili jsme mu v dlaních vodu, hladili ho, dávali mu do zobáku červená zrnka granátového jablka. Najednou kohout vstal, stmívalo se a oknem proudilo do místnosti krvavé světlo stmívání. Odkráčel k oknu, podíval se proti světlu, stěžka zdvihl křídla, vzmužil se a zakokrhal. Pak odstoupil několik kroků, sklonil blízkavý krk k hrudi, zachvěl se a padl. Natáhl své slabé šupinaté nožky a s pohledem na nás, pohledem lásky plným, pokojně vydechl. Spustili jsme ještě větší pláč. Odešli jsme hledat maminku a nikdy už ryzáka neviděli. Večeře toho dne byla chmurná. Maminka neřekla jediné slovo a pod žlutým světlem petrolejky jsme na sebe sticha hleděli. Na zítří za úsvitu, když vadnou noční stíny, nebylo slyšet jeho veselé kokrhání. Tak chodil světem ten neznámý hrdina, tolik milovaný přítel z našeho dětství. Ryzák. Výkvět rytířstva a poslední potomek kohoutů čisté krve a rasy, jejichž nespochybnitelná pověst byla podlouhá léta píchou celého zeleného a úrodného údolí Kaukato.